dva, tři. Dobrý den, pane Lucifere. To je peklo. Škodová, nejsi na děti ve škole? Nezapomeňte se dotknout tyhle tý hole. Veď, veď, Mikuláš, ty šel se hodně. Čerta, čerta, kukoty, jak to kutovalo. Lehni! Budeš to hodný? Bude to pořád? Tak, malý holčičky. Tak co bude? Budete hodní? Co? Budete hodní, no. Jste hodní, nebude? Jedničky máte? No tak dáreček bude. Dáreček to dej. Co? Ty jsi hodnej. Jak se jmenuje? Chodí do školy, vole. Já jsi hodnej. Já myslím, že bude hodnej. Tak co ty? Jak se jmenuješ? Ještě mi dát to slyšet. Ty viděli král! Tam já nečím. Tohle čertice, tak mě zabije. No já nevím, já bych ho snad to zvlášť. Za kouč. Tam se nevejdu. Ne. Vy bavě by to nevím. We'll be right back.
třeba dělat. To není Vlček, to není Vlček. To jsou takový rolky. Korálek. Tady jsou korálky. Sion naše dochází. Nejlepší půjček. No. To si nutně potřeboval. To jsem potřeboval. Je, vidíš, já to napomínám na čáky. Děkuju. Tak. Takže gratulace.